určitě by ho měl podpořit, protože nakonec je to práce českých rukou, českých inženýrů a zvlášť tady na Zlínsku je to vnímáno velmi citlivě, protože tady několik zbrojovek bylo uzavřeno, přitom lidé to vnímají jako určitou nespravedlnost a myslím, že česká zbrojovka v Uherském Brodě patří mezi špičky, nakonec i jak lovecké, tak vojenské, tak policejní zbraně používají všude ve světě a myslím si, že by bylo chybou, kdyby Česká republika hledala spíše jaksi vybavení pro vlastní armádu, policii a podobně v případě, že to není nutné někde jinde, než právě v České republice. Nakonec jsou to peníze daňových poplatníků v českých a jestliže to znamená další pracovní příležitosti, obzvláště v této oblasti, kde je vysoká nezaměstnanost, tak si myslím, že je dobře to podporovat.